No dobrý, Ahoj, vítám teď je auto. Tyjo, projeďte auta. Ahoj auta. Ahoj. Ah, Ukázat diskoteku. teď jsou jen pořád auta. Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude speciální video za 9 odběratů. A bude to taková krátká naše první sketch. 5 typů lidí, kteří chodí ze školy. Jdeme na to. Ty vole, já už se těším na ten svůj telefon a počítač, jo. Konečně budu skypovat a všechno možný. Jdeme domů. Ježiš, my máme úkol, pane bože. To jsem tady dělala. Já to udělala schválně, ani nevím proč. Kdo teda udělá tu další jakoby kapitolu nebo tak něco? Nevím. Musím udělat hvězdu! Musím udělat hvězdu! A nebo je bylo lepší, kdyby... A nebo bylo... A dobře, chyce všeho dobrýho! Ještě jednu! Škola. My vždycky píšeme test a já zítra nejdu do školy. Zítra budu nemocná. Musím zavolat mamce. Učíte mi někdo telefon, já musím zavolat mamce, že zítra nemůžu do školy. Já mám závratě. Tak nic no. Tak jo, tady je konec videa a tady to jsou všichni, kdo tam byli. A jeden člen, který se nezúčastnil, no. Bohužel. Dejte like a dejte Anet, počkej, dejte Vivi, Anet, já, Nelly, Naty a Niky, ahoj. Ahoj. Čau.